What's your name? What's your name? Roberto! Já vás vítám u tady toho videa, kdy se koukneme na ten nejlepší film České republiky. Jo, zapomeňte úplně na nějaký skvosty, jako třeba, nevím, Gammon Party Hard. Tak, viděli jste od Řezníka Party Hard? Jestli nedoporučuju. Cool Girl je podle mě ještě větší prasárna. Jo, už jsem tady dělal shrnutí, jo, pana Medvídka Pua, což bylo úplně dokonalý, samozřejmě nejlepší horor, na který si můžete kouknout. A na tady tou sračkou, teda nejlepším filmem, jsem se jebat nechtěl, takže prostě jsem se rozhodl, že se kouknu prostě na reakci od někoho. A ten někdo je rady, díky rady, že jsi to vydal. Dobrý den dámy a pánové, vítám vás, Loši. Tentokrát se koukneme na český klenot, který hraje právě v našich kinech. Je to Cool Girl. Chci vám jenom říct, že tady ty hejtři. Doslova miluju bubble tea po tom filmu. Influencery by mohli hrát influenceři a všichni ty influenceři. Yes, kámo, všichni tady ti, co reagovali na Cool Girl už a dali jim špatný hodnocení, kámo, jste mrtky, nemáte vůbec co jako mluvit do toho, tohleto je to nejlepší, co kdy kdo mohl udělat, prostě já nechápu, jak tomuhle tomu filmu někdo mohl dát, kolik tam bylo, 11, nejhorší film, já si myslím, že to jsou samý lidi, co závidí, jo, všichni jste závistivý, kámo, ty jsi závistivý, tvoje máma je závistivá, i tvůj táta je závistivý, kámo. A já samozřejmě podporuju, kámo, miluju Aničku, jo, všechny tady ty speakera bych nejradši, ty pič, to bych přeblav. Ty vole, no. Vůbec nechápu, o čem tenhle ten film je. Přesně, aby se to kámo. Musíme jít na začátek. Kdo vůbec dělal tohle ten film? To by mě jaký zajímalo. Tento film režíroval a psal Jeremy Tichý z studia SimSala. Co je studio SimSala? Možná jste slyšeli o takovým menším kanálu Silly Toons, který kdysi dělali videa s Bárou Votíkovou a tak dále, tak dále. Nevím s kým všim, ale dělali dost videí s hodně lidma a pomáhali jim prosadit se nějak a vymýšleli nějaký koncepty. Jedná se o kanál Roberta Cejnara a Erika Sharona. Pustíme si nějaký krásný výběr, abyste pochopili, pošli to tam. O čem se vůbec bavíme? Mě to zajímá. Mami, žáci ve třídě se mi smějí, že jsem hloupej. Bobičku, tak jistíš známku schování za to. Krásný. Nejlepší, co jsem kdy viděl, kámo, takovýhle vtip, ty píčo. Kvalitní český pokrm pro každého z nás. Buchtičky ze šory. Dlouho jsme natočili na YouTube videa, protože nás napadla nová lepší idea. Byl Robert měl nápad přímo snový, že by tady mohl vzniknout nějaký film nový. Nemusíme být přece jen na YouTube a teď ostatním. Nemusíme být na YouTube, proto si uděláme film, brácho. Nejlepší song, co jsem kdy slyšel, kámo, to je trap, z toho cítím úplně tý zavřeme už hodu. Wow, velice zábavná videa. A kluci si řekli, máme super nápad. A uděláme film. Celovečerák. A ne jen tak ledajaký. Řekli si, hej, co kdybychom udělali 90 minutovou reklamu, kterou nemůžeš přeskočit. A všichni nám za to ještě zaplatí peníze. A když lidi řeknou, že to je špatný, tak to budeme omlouvat tím, že vlastně je to jenom film pro děti. Proč se tak prést, brácho? Máme tady tři hlavní hrdinky, jelikož si nepamatuju jména z filmu, tak jim budeme říkat jejíma reálnýma jménama. Anička Šulcová, Crystal Shine a Dominika. No, to je ona, Crystal Shine, sice věděl jsem, ne, nezapomněl jsem ani vůbec, kámo, ty vole. A teďka začíná to drama. Tři ženy, nebo dívky, a každá má svoje problémy. Wow. Anička Šulcová a její máma mají obrovské dluhy. Taky se najde přítele, který jí potom podvádí. Ah, damn. Chodí s ním kvůli tomu, že jí poslal dick pic. Co? Proč co? Začala s ním chodit, protože jí poslal dick pic, kámo. Do píči, to je ta nejlepší taktika, kámo. To mi nikdy nenapadlo do hejzlu. Potřebuji se zeptat nějakých lidí, kámo. A podle mě, kde mi na to líp odpoví, kde mi líp odpoví, než na Ome, podle mě, kámo. Zamilovala by ses do kluka, který by tě poslal dick pic. Prosím, cože co? Zamilovala by ses do kluka, co by tě poslal dick pic. Dick pic, no. Děkuju. Zamilovali byste se do kluka, co by vám poslal dick pic?
Jasně. Zamlouvala by ses do kluka, co by ti poslal dick pic? Ne. Nefunguje to tak? Ne. Škoda. Já jsem tomu věřil a já věřím Aničce Šulcový, co ty? Já ne. Škoda. A řekl, že je speciální moment. Možná si říkáte, že to je bullshit, ne, to je v tom filmu. To je, já se teďka nevymýšlím, to je reálně v tom filmu. Tohle to je real, jo? Její nejlepší kámoška Domča Aládžia je na holky a běhá a možná její táta podvádí její mámu, ale... Wow, kámo, to je tak hustý do píči, ty vole. Nevěřil bych, kámo, že její táta podvádí její mámu, kámo. To bych si ani nedokázal říct, kámo. Ta postava je tolik významná jako já na škole, kámo. Ale kdo ví, Crystal Shine zná Oldu, neboli Domči bráchu, který je ve friendzonu. A Crystal Shine chce být influencerka a rozdává uprchlíkům z Ukrajiny kosmetický věci, kosmetiku a... Kurva, kdo vymýšlel tady ten scénář, kámo? Celkově, kdo vymýšlel tady ten příběh, do prdele? A toaletní papír, myslím, a tak dále. Aha, ok. Dostává za to hejt, ale chce být seriózní ještě herečka, takže jde na casting Špionky. Nové hit show, která se natáčí. Wow. Ale díky bohu je tady Cool Girl soutěž, která může zachránit Aničku Schulz a zaplatit její dluhy, nebo spíš dluhy její mámy, ale to je jedno, prostě jako zaplatit ty dluhy a jakože bude všechno v pohodě. Jo. A potom je tady ještě Crystal Shine, která tam jde kvůli tomu, že chce být v televizní show Špionka, i když byla na castingu a tam jí řekli, že asi jako není dobrá a chtěli po ní podepsat fotku uprostřed castingu. Kámo, jdete na casting a cápci vám řeknou, že jste úplně k hovnu, jste vypěte úplně za hovno, kámo, vůbec nehodíte se do toho filmu prostě. A ještě předtím, než vám řeknou, ať jdete do prdele, tak vám řeknou, jestli jim nepodepíšete její fotku, že vlastně jste její velký idoly, kámo, a že jste úplně dokonalý. Ty pičo, jestli tohle to napsal ten cápek, tak ty vole. Protože takhle fungují castingy. Jo, jakože přesně, kámo. Jako vážně, protože je influencerka. Wow, influenceři to mají fakt hard, lidi. Damn, to jsem nevěděl. A Domča, ta šla podpořit svoji kamarádku, kterou vlastně miluje. A oni potřebovali vyplnit místo, takže se tam přihlásila z nějakého důvodu. Chápu. Možná si říkáte, Rady, tohle to si vymýšlíš, tohle to nezní jako dány. Ne, já tomu věřím, kámo. Já tady tomu věřím, protože kámo, reálně, jestli tam vystupuje někdo jako Jakub Jíra a tady ti lidi, tak jako asi hej, chápu, no. Asi udělám film o rohlíku, kámo. Řekněte, chcete film o rohlíku, napište, když tak udělám film o rohlíku, kámo. Bude dvouhodinovej, kámo, a bude se to jmenovat prostě Rohlík, kámo. Co si o tom myslíte? Napište mi, když tak. A myslím, že by to mělo velkou úspěšnost. Film a vůbec to jako nezní dobře. Ne, tohle to je reálně v tom filmu a tohle to se odehrává. Já nevím, jak to popsat. Jako půlka filmu, nebo možná tři čtvrtiny filmu, jakoby dějou se nějaký random věci, které jsou nastříhaný za sebou. Je tady nějaký drama, jakože wow, ale Adjia řekla Aničce, že jí vlastně miluje. A wow. Je na holky. Možná, ale Adjia táta podvádí její mámu. Wow. Tyhle to zní jako béčkový porno, kámo, tyhle to nezní tak špatně na jednu stranu, ne? Ale Adjia máma dostala nějaký záchvat, protože má cukrovku. A Adjia jí šla píchnout inzulin a za 3 sekundy její máma byla v pohodě, protože dostala revive jak v Battlefieldu. V další scéně. Kámo. To je úplnej revive, no, jako kámo. Je prostě v pohodě, nebrečela nic. Je to strašně zvláštní, je to strašně zvláštně nastříhaný, je to strašně zvláštně udělaný. Ten příběh ne. No, tak čemu kámo breče, když ti tam máma kámo leží a nevíš, jestli je mrtvá, víš co? To ještě do ní kopni, když tak vole, jako. Nedává moc smysl, ale tady nejde o ten příběh, tady jde o ty reklamy, jak už jsem říkal, ty reklamy. Jebe. Takže co tady máme všechno? Bubble tea. Metropole z Ličín, kámo. Rukama, co je rukama, nevím, vole. Spa studio. Lelosy. Petgen. NYX Professional Makeup. Simsala, vole, to je píčo, kámo. To je někde, to je něco z Turecka, ne, ty vole. Simsala Studio, ty píčo. Hashtag cool girl, kámo. Kamera, Jan G. Filip. Pomocná režie, Rostislav Samec.
tak ty budeš fest sameček, ale kamaráde. Sami jsou ty podstatní, protože každá z nich někde pracuje, každá z nich má nějakého jako main sponzora, Anička Schulz, Bubble Tea, Alagia, má Baguette Boulevard a co má Crystal Shine, teďka jsem zapomněl, mám pocit, že to byla ta kosmetika. Asi vám můžu říct, jak to skončí. Říkej, prostě, dáme. Máme tady drama, že Domča uvidí Aničky kluka ve fitku. Víte, co je v píči, když už vám někdo musí říct v pátý minutě, jakože jak to končí, protože jako, jestli ten film má 2 hodiny a jako někdo ti řekne v pátý minutě, že vám rovnou řekne, jak to skončí, tak to je fakt v hajzlu, jako. Koukám, že to asi nemá smysl na to koukat. Jak je s jinou holkou, řekne jí to ve finále tý cool girl soutěže, Anička se na ní naštve. A pak Zanda jako nejlepší vystoupení se svojí mámou, Anička. To je drama, jo, to, je, wow, to je drama. Všichni jsou blown away. Wow, pak přijde ten její kluk, Domče řekne, jako, že jí podvádí. Zmátí na stage, pak má vystoupení, ten týpek tam leží. Ta holka, se kterou podvádí, je pořád v tom publiku a kouká dál na tu soutěž. A potom co? Crystal Shine nabaluje nějaký random týpek. Mezitím Olda jí řekne, jako, že oh, ty mě bereš jenom jako kámoši. A ona mu řekne, ne, ty nevíš, co mám v hlavě. A potom Olda odejde a... Ty nevíš, co mám v hlavě? Tak to fakt nevím, ale byl bych moc rád, kdybys mi to řekla. Ty nevíš, co mám v hlavě, ty koko, ty nevíš, co mám v kapse, vole, tě podříznu, ty čo. Se vrátí zpátky, když na ní hituje nějaký rapper na Crystal Shine, jo? A pak tady máme vystoupení na klavír. A pak je vyhlášení a vyhraje Anička Schulz, protože... byla nejlepší. Samozřejmě, samozřejmě. Všechno, ale mezi tím je jakoby vibe, že to není jakože hezký a nějak jako dramatický nebo vtipný nebo tak. Ne, to je... Viděli jste Black Mirror, to je... Prostě nudný, kámo. Nezníme nic zajímavého na příběhu tří slečen, který propagují značky a vlastně jedný z těch holek, její máma, má dluhy a kvůli tomu jde ta dcera do soutěže, kde vyhraje... asi velkou částku peněz na dluhy. Takový ten nejvíc úplně basic příběh, já mám prostě hej, prostě borec, kámo je v hajzlu, nemá peníze, víš co, tady to, kámo, chtějí mu vzít děcko, chtějí tohle, chtějí tamto, kámo, jo, a cápek prostě přihlásí se, kámo, do soutěže, kde prostě má talent, který neukázal, teď ho chce předvést, aby zachránil sebe a svou rodinu. Jo, bomba, udělá to, víš co, ale objeví se tam cápek, který to dělá, víš co, 20 let, víš co, kámo, je nejznámější a tady to, prvně si ten první cápek myslí, že to nedá a pak najednou, kámo, prostě na té stage prostě chytne koule do ruky, kámo, zmáčkne tak silně, že vydá ty nejlepší hlasivky a... Kámo, máme vítěze, víš co, kámo, basic příběh, kámo, prostě, který je nejvíc nudný. U krku. Neviděl jsem Black Mirror. Se mi nelíbí ten režim, ve kterém je. Takhle to vypadá, takový feel má ta soutěž, to všechno, co se tam děje, je to nějaká jako, kámo, já jsem na to přišel, tohle to je vlastně. No povídej, vole. Tohle to není reklama 90 minutová, tohle to je vlastně meta komentary na dnešní svět prostě. Na pozdní kapitalismus. Sorry, tak to nemá 2 hodiny, má to 90 minut, sorry. Ten svět, ve kterém žijeme, je to vlastně, odráží to všechno. Když se nad tím zamyslíte, tak to dává smysl, ne? Jako poslouchejte mě. Jediný, kdo vás může zachránit od chudoby, no. Je tady ta megakorporace, která vám dá peníze, když zatancujete jako opičky, kámo, teďka to všechno dává smysl, já jsem byl slepej. Mm-hmm. Jako všichni to zhejtili, ale oni to nepochopili, Je tak, kámo. Tu meta commentary, je to vlastně... Já jsem věděl, kámo, že je něco za tím, kámo, taky jsem to cítil. Už jenom když jsem viděl, kámo, že tam vystupuje Domy Aladji a ta Crystal Shine a ta ještě ta třetí, vole, buf, nevím, vole, srát na to. Teď komentuje naše dění a ještě je to film o filmu, protože tam je jedna scéna, kdy ten herec říká, že vlastně. Hej, divadlo nic neplatí a občas ten herec musí natočit nějaký shit film, ve kterém se zahraje. Kámo, to dává teďka všechno smysl. Cool Girl je klenot českého filmotvorectví, něco tady toho. Je to produkt české pedofilie, ano. Je podle mě v té kategorii, je to tak špatný, až je to dobrý. 90% toho filmu není dobré, ale těch 10%, ten zvlášť ten konec je úplně jako tak špatný, až je to dobrý.
musíte to vidět, takže reálně se běžte podívat. A... Dobře, Rady, dám na tvoje slovo, kámo, a kouknu se na ten film. A chci vidět těch 10% toho nejlepšího produktu na českém trhu, kámo. Chci to vidět, chci to slyšet. Ten film o třech hrdinkách, který musí vyhrát soutěž a jedna z nich bude gay a každá z nich má nějaký svoje problémy a musí to být film pro děti. Takhle je to napsaný a takhle ty lidi tam mluví. Já jsem jim to nastřihnu z toho traileru. Hoď to sem. Nějaká soutěž, potřebuju ty peníze a chci tě tady jako morální podporu. Anička si dá gangbanka, potřebuje domy Aladžů, aby to byla morální podpora, víš co, aby byla připravena na toho dalšího párka, kámo. Vidí svýho tátu, jaký je v restauraci a na někoho čeká. Možná to je ta paní, která flirtovala s tím celý film. Ale pak se zjistí, že to je její máma, kterou zachránila Domča, že jo. A prostě z ničeho nic, nejdřív na něj jako řve, přes celou restauraci na něj řve. A prostě mu řekne, jsem na holky a její máma řekne, jo, tak to máš asi po tátovi. Co? Že by se dědilo, kámo, kdyby někdo z jako rodičů byl, kámo, na to samé pohlaví a dědilo by se to, kámo. To by bylo tak hustý. Co? Píče, proč se na tím vůbec zasekávám, kámo? Kámo, kdo myslí, tak ten dialog je kámo, prostě to je nejlepší. Vy to nechápete. Běžte se na to kouknout, jenom fakt díky tomu konci. Ten konec je úplně... Dobrá. A ještě, jo, teďka jsem vzpomněl na další moji oblíbenou scénu. Můžu vám ji říct? Ne, neříkej. Já se reálně divím, že nikdo při tvorbě tady toho filmu ty lidi nezastavil a řekl jim, hej, co to sakra děláte? Tohle je tak random, tohle to jako vůbec nedává smysl, tohle to jako není dobrý. Můžete to vždycky omluvit tím, že to je film pro děti a tak dále, ale jsou dobrý filmy pro děti a pro puberťáky. Například Svobodňáci nebo... Ne asi, kámo, ne asi. Já nevím, co všechno, co se tady točilo. Jsou nějaký extra dobrý filmy, ale jsou dost dobrý na to, že se to pustíte, řeknete si, OK, tohle to jako dává smysl, zasměju se. Ale pak tady máte Kůgrou, na kterou jdete kvůli tomu. Aspoň jako já a mý kamarádi, jenom kvůli tomu, že chcete vidět ten cringe v tom filmu. Já bych tam šel jenom kvůli tomu, že bych chtěl vidět, jak se Anička Šulcová líbá z domy Aladží, kámo. Jenom kvůli tady tomu bych tam šel a potom bych to líbnul, prostě. Jo. Jestli můžu doporučit, jestli máte... Můžeš. Náladu na to jít do kina a vidět něco, u čeho se budete jako smát, ne kvůli tomu, že to je dobrý a že to je vtipný, ale kvůli tomu, že to je totální sračka, kámo, tak je prostě cool girl, kámo, chápu to naprosto. Díky, Rady, já si myslím, že to bylo úplně dokonalý shrnutí toho filmu, kámo. Reálně, že si ten v té páté minutě už si to ukončil, kámo, tak jako, myslím si, že to stojí za to. Já děkuju, že jste zhlídli tady to video a dejte like, odběr. Sdílejte tady to video, nejlíp panu Radimu, jo, čest pic Rady, kámo, můžeme si spolu třeba zahrát, já nevím, jestli hraješ, kámo, Monopoly, můžeme si spolu zahrát Monopoly, jo, musím se prostě k někomu nasadat do prdele, kámo, zkráceně, hej. Dobrý, mějte se hezky, užívejte dne a čest pic.